Takže OK, já zdravím všechny záškoláky a záškoláčku dalšího videjka a v dnešním názvu už podle, nebo spíš v dnešním videjku už podle názvu víte, že se mrkneme na Nostale a budeme dělat SP kartu dvě vodní. Bere se to opět od Jericha, klikneme tady na nová informace, já už jsem to proklikal, jelikož jsem, já jsem si chtěl jenom přesvědčit, že ten úkol je ono, víte co, chtěl jsem to odmítnout, ale už to nešlo, no, takže mám tady připravený, já už to po mně říká, kam mám běhat, takže v podstatě jsem kliknul jenom na tutoriál od Jericha a jdeme na to. Tak jo, je tam napsána knihovna, což už jste viděli, že jo, běž určitě mu mísu na knihovna Lopelo, což víme už kde je, že jo? Já nemám tady žádný vozítko, Ježíši Kriste. Tak doufám, že nebudu muset moc běhat, no. Já jsem si všechny itemy vyházel, protože vlastně jsem blbec, no. Co na to jinýho sakra říci? Tak pojď. Tak jo, tentokrát už je to aspoň hezky označený, ne jak u prvního. U první SP karty, že jo? Úkol dokončený a je další úkol. Já se bojím, co všechno to po mně bude chtít zase. Víte, jak na tom jsou ty úkoly, ono to vždycky vlastně nějaký karaviny. Ne, kuš. Ne, kuš. A ještě kolikrát něco řekneš. Hele, upřímně, kdo čte prostě questy a lore? Když to nikoho v podstatě nezajímá. Ne, ale jako upřímně, nikoho to přeci nezajímá, že jo? Rudim upskill, to je kde? Jo, to je na Glacu. Dobře, musíme jít na Glac. Ježíši. Jedem na Glac. Šup. Toto jsem tady sám, jo. Jo, zase ten sníh mě z toho hrozně bolej to. Uši, to je děsný. To je, jak když mačkáte po polystyren. Fuj. Ale máme tady, ne, to je jiný, to je Aurelius. Ten, kterého potřebujeme, je někde jinde. Tady máme Rudin Albisko. Jo. Úkol dokončený, co po mně bude ještě teď? Setkej se s Aurelem. To je ten druhý, že ano? Nebo jsem blbec? Ne, je tady, je to on. No tady klidně můžu takhle ukázat ten dialog s Taken. Počkej, jak dialog s Taken? Kdy tady je napsáno setkej se s ním. Jo, předmětů k odevzdání, co po mně chce? Da fuck. Předmětů k odevzdání není dost. Tak nevím, co po mně chce. Asi s Takenem, no. Plnu si s Takenem. Tak jdeme za Takenem. Tak jo, zpátky za Takenem tedy. Ne, hovno, to je Jericho, shit. Ale já si vím, kde bude, to bude ten farce, ne, stop, jo. Jo, je tady Taken, oni jenom vypadají stejně, tak se vždycky pletu. Mlžný les, OK. Musíme jít k určitému místu na mlžný les. Ne, nechte mě být vy smrdí, jdeme. Ne, za 200, tak to je pohoda, lol. Mám to, jo, dobrý. Já už jsem se bál, že mě tady spráskají, ale dobrý. Jo, tady už dávají víc, ale fuj, dobrý, máme dost životů, chichy. Ne, nemlatně mám druhé god. Najdi druhého mistra, to je kdo? Ty kurvu. Boční cesta, to je, aha, ono už, OK, boční cesta je tady, takže ale nejdřív se tam musíme dostat, že, do takzvané boční cesty. Já tady zbiju tyhle ty hnusáčky, hodíme si asi tarotku, jelikož no i budeme potřebovat, jo, to je trošičku jasné. Hele jo, tarotka není nikdy na škodu a zdrháme jako o závod. Nevypadá to tady trošičku jinak, mně přijde, že ta minimapa se trošičku změnila, ale to může být jenom můj takový domníšek, kudy se tam jde. Ale no tak, kudy se tam jde? Da fuck, tak jsem slepý blbec. Jo, jsem, já vím, ale to mi nemusíte říkat, sakra.
Ne, vážně, kudy se tam jde? The fuck? Jo, tudy, jo, takhle. Jo, takhle složitý to mají, teda jednoduchý, jenom já jsem kajpl, co to dělá složitě. A máme tady novou mapku, ale vypadá dost dobře. A co budeme muset dělat? Najít druhého místa. Jo, ulovit 300 ážce. Čumte, kolik mě najebne. Můžou do mě? Nemůžou do mě, lol. Schválně, jo, kolik mu vezmu, pojď sem. Oho, tak to ani prd. Já se pojednu do města. A uložím si pojet a zase si to načítuju, ať ty vole, no. Vidíte, jak to je těžký. Jako něco málo jim beru, ale není to moc, no. Takový čítování tady. No to není čítování, to je prostě jenom pomoc s debilním questem. To nemá s čítováním nic společného, tak. Ale vypadá to fakt hezky. Jo, písečná mapa nějaká hezká mi chyběla. Jakoby oni tady jsou, že poušť, ale nejsou u ní stromy. Prostě je to jenom vyprahlá poušť, pustina. Tady to je hezky takováhle oázička. A vypadá to fakt hezky, ty jo. Jo, tady za tenhle účet mě naštěstí nic neberu, takže dobrý. Ne, nesmím to zabít, jo. Pojď sem, já si dám takhle bufík ještě na damage. Tohle to. A ještě to můžeme takhle trošičku, že jo, tak. Tohle by měl být teda první. Jo, to je jeden ze tří. O, čum teď nám padla ta, co to padlo? Jo, lilie a kytička, hezké. Fuh, tak jo, pandový strážce, tady do mě jdou. Hele čo, dva strážci v bohatě stačí, nemusíte tady do mě jít 20. Já se takhle přesunuji s tím letím, ať tam jsem, hezky tak. Ne, já jsem ho zabil, já jsem mu chtěl nechat kousíček, no co se dá dělat, to nevadí. To se občas stává, že? No, mně se to stává furt, ale... To se stane, že ho zabiju. Něco dáte, kritika je dole, já ani to jste ho nechtěli. Tak ať ti stačí, ať ti stačí. Ať ho zase nezabijeme zbytečně, tak. Nosmátek si tady chcípat může, to ničemu nevadí, že jo? Nosmát. Je fuk, to je jedna panenka, no bohu, že? Ještě jeden hit, no tak jo, vydrží ještě jeden, tak. Já si hodím bufík. A jdu to takhle tančit, ok? Mezitím, co náš boxer ho takhle zabije ze zadu. Jo, já mám nějaký zmrzení, to vypadá. Ale dávám ho fakt dlouho, no. Ale tak co chtít, že, když jsem jenom pitomý boxírek. Tuf. Dobrý, hotovo, dobrý. Fú, co dál? Určitě to bude těžký, jelikož jsem nedali nový mapy kvůli dvoum, že jo. Hustý les to je... Jo, hustý les to je na konci, ale no. Tak já se tam nejdřív dostanu a pak se ozvu. Jako na jednu stranu je hezký, že dají nové mapy, na druhou stranu by podle mě měli dát, já nevím, jo, nějaký nový farmící mapy pro všechny, třeba nějakou mapu podobnou jedláku na pírka a ne jenom takhle prostě na nový quest, nevím, no. Nebo z nich dát aspoň nějaký pořádný drop, já nevím, dát sem holuby nebo něco, víte co. Aby to nebylo jenom pro novou SP kartu, to mně přijde takový divný. No ale tak já jim do toho kecat nebudu, že jenom mě to přijde taková... Zbytečně se s tím sehali a ani to moc nevyužijeme, jako nějak extra hodně. Co, ještě... Ne, já jsem mu dal kritiku zase, ach jo. Já mu prostě nesmím sebrat tolik, já si bufnu tady maličkýho. Ledovorec, ten nechceme, na ten prdíme. Jako není to těžký solo, jenom prostě víte, jak proč bych se s tím patlal, když si takhle můžu pomoci hezky. Navíc nikdo jiný mi nepomůže, je 19:20 a nikdo to stejně není. Víte co, mrtvej server, jak se říká. Všichni vždycky, tohle je mrtvá hra, tu nikdo nehraje.
Spíš někdo, spíš všichni hrajou UK, protože tady ta komunita stojí pěkně za píču. Tak se na to každý může vysrat, no, a hrajou si svoje UKčko a pak se to zdá, že to je mrtvý tady. To kolikrát ho mysne. Tak, takhle ještě hezky. Já se postavím přední takhle. Tak to můžeme tankovat. Jo, vy to pořádně nevidíte, sorry, ono tady, co vidět to přes ty stromečky, je docela těžké. No tak už obouchy, bum bum, lol, to byla doba maso uchvatný. Jak říkám, no mohli udělat tu mapu, aby se dala využít třeba na farm místo jedláku, což by bylo hezký, že jo, kdyby prostě udělali něco novýho, co by mělo užitek a ne s prominutím kraviny, jako tam ta mapa se využije na quest a jinak ji podle mě nikdo v životě nepoužije. Něco jako například IR-Tride, jo. IR-Tride v poušti je jenom kvůli tomu, že tu mapu nikdo nepoužíval, tak tam dali IR-tový ride, podle mě. A jinak na tu mapu nikdy v životě nikdo nepůjde, no. To je takový, prostě mě to přijde škoda, že se s tím patlaj, dávají prostě, víte co, když už jednou za čas udělají nějaký update a není to zrovna ty vole nový kostým do dementního kolotoče, tak už to mohli nějak líp udělat, no, ale tak, co se dá dělat, že? Hold Gameforge, prostě navalte nám ty prachy, jo. Tak, už jenom jeden zbývá kopytíky, pak tady máme ještě vodní průchod. Ježíš, tam budou zase nějaký OP vodní svině. Jak víte, je to level 93, takže nejsou to maličký levely zrovna, pokud to někdo dělá samozřejmě. Ouf, a je, už se nám tady spamujou dozad, to nechceme. Ne, pojď do mě, pojď do mě. Nech mi malýho prdiolu na pokoji. Tak, dokončen úkol, nice. Jo, co to bude chtít dále? To zní jako vodopád, vodní průchod. Tak jo, já se dostanu do toho vodního průchodu a zase se vám ozvu. Tak jo. Já jsem zvědav, co tam bude, jo. Tak, já jsem ještě tady. Jo, tady se můžeme podívat na hezký vodopád, jo. Najednou se mi to nějak laguje, co se děje, jo. Hey God, no stále se mi laguje, WTF, normálně si můžu zapnout klidně 50 už to najednou a nic. O, to jsou textury, wow. Vidíte ten vodopád, jak je realistické, wow. Wow, to je superový vodopád. Skvěle udělaný. Tak jo, co tady máme? Dobrý, nic tady po mně nejde, naštěstí. Jo, tady máme nějakou zatopenou oblast, to vypadá. A nevidím tu žádný NPCčka, já se bojím. Úkol dokončen. Najdi druhého mistra, kde? Jo, přehledek chrámu. A tady to vypadá, že žádný NPCčka nejsou. Radši půjdeme pomaličku. Já si sebou vezmu rovnou toho svého vara, že jo? Když už ho tady takhle mám a naběhnu tam s ním, tak momentěk. Jo, čumte, ono to hezky takhle. Vidíte, jak chodí ten můj. Hned to uvidíte taky, jo? Koukněte. Ježiši, to je. Ježiši, wow. Wow. Wow, já jsem tak rád, že si s těma texturama vyhráli a dali si fakt záležet na tomhletom peči. Wow, já jsem tak rád. Dobrý, tady po mně taky nic nejde, lol. Čumte, tady taky nic po mně nejde, tak dobrý. Ale jinak to opravdu vypadá hezky, víte co mě mrzí? Mě fakt hodně mrzí, když prostě udělají nějaký nový mapy, update. Vlastně víte co, takovýhle, kdy naposledy jsme měli takovýhle superový update, mapový update, že jo? Jak říkám, kdyby sem třeba dali holuby nebo dinosaury nebo něco, co by mohli farmit hráči místo prostě jedláku nebo místo sopky, tak by to bylo fakt super. Čumte, jako ty textory jsou úplně dementní a odfláknutý, jo, stojí to totálně za hovno, ale podle mě se to líbí, jo, mně se to fakt líbí. Ok, sice tady nadávám na tohle z toho, ale jak víte co, no, nesmíte to otáčet. Je to sice takový podle mě odfláknutý, ale víte, jak vypadá to fakt hezky. A upřímně, řekněte mi, jo, tady udělám jeden quest a už na tohle tu mapu nikdy v životě nepůjdu. Kdyby sem dali holuby a takovýhle věci,
ty vojlety a tohle to všechno, tak tady mohli hráči farmit na nový mapě a nemuseli furt spamovat ty kretény jedla, že jo. Čumte, kdyby tady byly takhle třeba dinosauři, a tady na druhé straně by byly hluby nebo vojleti, a bylo by jich tady třeba víc, nebo tady by byly vojleti a hluby dohromady. Víte co, aby to prostě vydalo za celý jedlák a nemuseli jste ho běhat furt dokola a běhali byste v podstatě ty dvě stany, tak by to podle mě bylo fakt superový, víte co. Jak říkám, přijde mi, že jakoby škoda udělat dvě takovýhle, nebo ne dvě, ale víc takových krásných map s tím, že je nikdy nepoužijete. A máme tady mystické umění, vidíte, paní je pěkně naštvaná. To je takovej... druhej ten, jak se to jmenuje, ta SPK, ta jeho bojový mnich, to je vlastně bojový mnich, ok, a my ho musíme zapíchnout, to vypadá, ukažte nám. Ulov mystické umění, ano, máme ho v sejmu, tak uvidíme, jak to půjde, no. Tak jo, jdem na tu mrchu, hudba je taková temná, já si ji nakliknu, no, jenom koukejte na její životy, ok, uvidíme, jak moc těžká je to level 90, takže, ho, to si děláte, prdel, ne, to je fakt tak easy, hovno, ještě něco se určitě stane. To nedají takhle easy, když ta první byla, oh fuck, když ta první byla tak těžká, ale čumte, jak málo jí zbývá. Drž, drž. To nebyla ona, ne? Jak ulov ve skrytu? Co to je? A najdi mě v měsíčním svitu. Tak teď jsem ale zmatený, co mám dělat? Dobrá, to bude hračka. A já jsem si říkal, to neudělej takhle jednoduchý. Co s ní mám udělat? Já to nechápu. Tak teď nevím, ale co po mně chce ta hra? The fuck? Ulov mystické umění ve skrytu. VTF, co to po mně chce? Jak ve skrytu transformace? Já jsem chtěl vzít tohle, jestli to náhodou nebude ono. Tak já nevím, co po mně ta hra chce, absolutně to nechápu, sorry. Ty vole, co to bylo? The fuck, já to nechápu tu hru. Co to po mně chce? Tak jo, pokus číslo 2, zkusíme jednu v transformaci, pomůže to? Taky ne, taky to nepomohlo. Tak já nevím, co to po mně chce. Tak jo, je to doopravdy takhle jednoduchý, akorát musíme udělat jednu věc a to je to, že vyjdeme ven. A tady je jedno NPCčko, vy si říkáte kde a jaký, ale ta svině je schovaná a nemůžete ji nakliknout nic, jo. A abyste ji našli, musíte zmáčknout Včko, aby se vám takhle ukázala. A jak ji zabít, to opravdu netuším. Jak ji mám dostat ven? Mám nějaký questík u sebe? Já nevím, jak ji mám ulovit, čumte, to nejde nějak, vtf. Jak ji mám jebnout? Jak? Jak ji mám jebnout? Jo, už, čumte. Bum, tak to bylo jednoduchý, lol. Tudíž by mělo zbývat už zabít jenom tu poslední, pápertu, tady tu. Bacha, zase nechodí moc daleko, ať nás nejde rozjebat. A ulov mi seka mystický umění, tak jo, jdeme na to, opět pokus číslo 2. Ne, bacha, ať neumře. A teď ji pěkně takhle dáme z dálky, bum, oh, nice. Máme úkol ukončen, druhý mistr ukončen. OK. Svou odměnu. A to bylo všechno. Tak jo, dámy a pánové, a máme tady druhou SP kartu. Ježíš, já mám čas útlumu, jejda. Jo, jak víte, oni tu jsou takhle dvě, takhle tady je jedna, ale je občas těžký je nakliknout, musíte prostě klikat tak dlouho takhle na ní, dokud se vám to nepodaří prostě, no. A nebo pokud máte nějaký obloukáč, něco jako ve stylu, ukážu vám to hnedka, jak to myslím, jo. Jednou tý něčím takovýmhle podobným, když uděláte tohle, tak ji vždycky prostě takhle jakoby naštvete. Já jdu radši pryč, protože čumte, ona mě honí. Ale v podstatě takhle vždycky musíte naštvat. Buď ji takhle něčím majznout, pokud něco takového máte, a nebo prostě ji zabít klasicky. Prostě klikat jako idiot, dokud
ji nezabijete. Tak jo, nasadíme si. Tak ukaž mi, co si zač tedy. A půjdeme zase z perzní slepice a podívat se, co ta SPK ta umí. Tak jo, a tudíž máme hotovo. Vypadá stejně jako ona. No upřímně, spíš tam se vypadá jak nějaký kostým než SPK. Ta běhá to rychle, jak vidíte, to je jako hodně rychle. Čumte, já jsem docela vyspíděný takhle. Já nevím, mi připadá, že to fakt běhá rychle, možná se mi to jenom zdá, ale fakt mě přijde, že to je mega rychlá SPK, tohle čumte, jak utíká. Uí, a ty podpatky, to je hustý. Jinak jako mi to přijde, nevím, no, takový nic moc takový vybel, čumte ty vlasy třeba, taková vybledlá barva, ale nebudu to vojářům kecat. Tak jako tak, můžeme se na ně ještě takhle kouknout. Jo, rychlost pohybu plus 2 je jasný, to je to, o čem mluvím, no. Že běháme rychle. Tak jo, a zkusíme ještě spraskat pár slepiček. A podívat se, co dělají tyto jednotlivé skilly. Já si to i dát, takhle jsem to chtěl. Já si to dám zase takhle hezky na věci, počkej, takhle jakože. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hele, všechny skilly dělat nebudu, jakoby. Level 20, to si myslím, že každý z vás může sám. Ale pokud byste fakt měli zájem o video, kde bych ji vyexpil na level 20 a ukázal všechny skilly, tak mě to napište do komentářů prostě. Pokud to fakt chcete a chcete, abych natočil video se všema skillama, tak mě napište dolů do komentářů, chci video se skillama a já ho natočím, nemám problém, ok? Pokud tam bude takových komentářů víc, tak klidně, ale takhle se mi fakt nechce. Bum. Jo, to je klasický základ. Takhle vlastně jako jenom buchne pěstí, klasika, že jo. Něco jako ta první, ta tam škrábe, že jo. Tím drápem, ta první SPK, ta tohle dělá co? Jo, to zase asi hituje jedno, to vypadá. O, kritik hezký. Bum. Jo, zase, ale vypadá to na nějaký portění, jo. Já takhle naklik něco dál. O, co to je, jo, to jsou nějaký buffy, koukněte. Rychle se zvyšuje opět šance na únik před útokem, jo. A to len 100. Použij schopnost během aktivního a získá další efekty. Jo, já když udělám tohle a použiju další skill. Počkej, však to tam bylo napsané. Použij skill a dostaneš další efekty, jak teď to nechápu. Ale tohle bylo něco. Tak teď fakt nevím. Jo, ono obojí je. Aha. To vypadá, že obojí je nějaký skill, tak to pak jo tedy. A co dělá tahle ta koulička, tak vypadá zajímavě. To jsem nechtěla, půjdu dál, aby mi to náhodou nezabil ten pervít. Tak jo, co umí tamto koulička? To je zase nějaký buff. Úroveň útoku. Umožňuje používat skill úplňku. A co to dělá? No, to nikdy to nic nepřidalo, tak nic. A tohle? Zase nějaký buff. Tak tohle je asi nějaká buffovací SP karta. A možná to funguje, takže pokud tohle funguje na i ostatní hráče, tak je to taková dobrá buff SP karta. Tak jako tak, já vám děkuji za zhlédnutí a doufám, že se vám videjko líbilo. Vím, že není takový nic moc, ale snažil jsem se to právě prostříhat, protože první díl, kde jsem dělal SP kartu 1, měl asi 50 minut a já jsem to chtěl právě zrychlit. Víte co, aby vy, co třeba chcete návod, aby se to měli rychlejší a nemuseli se koukat. Takže pokud byste ještě chtěli videjko, kde bych ukazoval všechny skilly, tak mě to napište dolů do komentářů, ale já si myslím, že to je zbytečný. Jelikož za prvý těch skillů přibyde 5, vypadá to, že tohle je spíš bufovací SP karta. Tak jako tak, já vám děkuji za zhlédnutí, budu hrozně moc rád za palec nahoru a mějte se pěkně. Ať se vám daří ve vašich hrách, ať už paříte, nostále nebo cokoliv jiného. A u nějakého dalšího videa zatím, čau.